tomu dodal, protože praporek sudího značící offside jsem neviděl. A Ostrava šla ve dvou sama na brankáře. To je... Tak tohleto před chvíličkou jsem diváky chválil, ale tohleto jsem opravdu nečekal. Doufejme, že se třeba nic nestane opaským hráčům, protože... Ani nevím, jak bych tohle okomentoval. Parádní fotbalový zážitek. Takhle pokazila hrstka nefanoušků. Teď už pokazili úplně všechno. Hráči tedy neodešli u kobyn, soustředili se u svých střídaček. Doufejme, že se bude pokračovat. Rozhodčí stojí mezi střídačkami, samozřejmě vše bedlivě sledují. Dokonce se tady někteří před zápasem podivovali, proč nejsou otevřené ty zbývající tribuny. Protože prostor mezi opavskými a ostravskými fanoušky, tohle je asi ta odpověď.